Odlehlé oblasti Ruska žádné neznámé bytosti neobývají. Říká si jistý státní úředník na inspekci v Šorýském národním parku, blízko hranice Kemerovské oblasti na východě Ruska v jeho šibiské části. Jaké je asi jeho překvapení, když během jeho putování krásnou a divokou přírodou narazí v září roku 2012 na prapodivného, člověku podobného tvora, který se chová velmi plaše a po pohledu do očí se dává na útěk. Mohl snad tento podivný tvor být legendární Yeti? Nadřízený místního úředníka, který se měl s temnou bytostí setkat, Sergej Adliakov, komentuje setkání do místních novin. Tvor z dálky připomínal medvěda, ale při bližším pohledu a zvlášť poté, co se vztyčil, bylo jasné, že to medvěd není. Jakmile zaregistroval člověka, rychle se otočil, zlomil pár větví a okolních stromů a zmizel v lesním prostoru. Stejná oblast Ruska přitom nebyla svědkem podobného setkání s neznámým tvorem poprvé. V srpnu 2012 se rybář Vital Veršinin vydává na rybolov nedaleko Věšničky Myšky na Sibiři. Jako vždy jsem se plavil po řece a lovil ryby. Najednou jsem je uviděl. Myslel jsem, že jsou to dva medvědi, kteří pijí vodu z řeky. Na medvěda tu narazíte velice snadno, jsou jich tu plné okolní lesy. Jakmile mě ale spatřili, napřímili se a okamžitě utekli. A pochopil jsem, že to medvědi nebyli a že jsem potkal něco velmi unikátního. Další pozorování se odhraje ve stejný měsíc opět na tomtéž místě. Uprostřed odlehlé Kemerovské oblasti, u břehu řeky Mrasu, plavili jsme se na lodi bez motoru po řece. Když tu náhle jsme zahlédli na břehu dvě nějaká vysoká zvířata, která byla z dálky podobná lidem, říká svědek, který si nepřeje zveřejnit své jméno. Mysleli jsme, že to jsou lidé, ale na volání neodpovídali. Měli jsme poškozený dalekohled, takže jsme na ně nemohli dobře zaostřit. Zamávali jsme jim, ale neodpověděli a hned utekli do nepřístupného terénu blízkého lesa. Odkráčeli po dvou nohách. Většina z vědců se ovšem nesmíří pouze s náznaky vyplývajícími z vyprávění náhodných svědků. Již tradiční se tu stal tzv. Lov na Yetiho, pořádaný každý podzim v ruské Kemerovské oblasti, hojné na setkání se záhadným tvorem. Dílčího úspěchu již přitom Bursetova aktivita dosáhla během roku 2011 při podobném lovu na Yetiho. Tehdy je nalezen šedý chomáč vlasů, které údajně patřily samotnému Yetimu. Expedice probíhá hlavně kolem Azajské jeskyně ve stejné Kemerovské oblasti. V jeskyni bylo dokonce nalezeno jakési primitivní hnízdo, vytvořené z listí a větví. Mezi další zdokumentované důkazy existence Yetiho má patřit i otisk chodidla ve sněhu před jeskyní. Nalezen byl ovšem jen jeden. Jedná se o pokus, o podvrh, nebo je to dílo náhody a ostatní stopy zmizely ve sněhu díky erozi? Existence Yetiho nebyla nikdy spolehlivě či vědeckou cestou dokázána. Má se údajně jednat o dvounohého člověku podobného tvora, který se objevuje ve všech částech světa. Yeti je vždy viděn jako asi 2,5 metru vysoký chlupatý obr, podobný pravděkému člověku. Vyskytovat se má napříč celou planetou. Všude je nazýván jinak, ale popis je velmi vždy podobný. V Severní Americe se mu přezdívá Bigfoot, či Sasquatch. V Austrálii je známý jako Youth. Ve Skotsku je to velký šedý muž. V pohoří Altaje je zase znám co by Alma. A v Himaláji je to prostě jednoduše Yeti. Názory na původ Yetiho se různí.
Podle některých je předchůdce dnešních lidoopů. Podle ruských odborníků by dokonce mohl být chybějícím mezičlánkem mezi člověkem neandertalským a moderním. Mezi ještě zajímavější teorie pak patří to, že Yeti by byl údajně mohl být zástupcem mimozemské rasy, který hlídá své spící spoutníky, nebo by mohlo jít o kdysi vytvořeného mutanta z geny opice a člověka. Někteří lidé dokonce tvrdí, že Yeti je zástupcem bájné podzemní říše Agarty, který provádí průzkum na zemském povrchu. Tyto teorie jsou ale většinou lidí zavrhovány jako hodně bláznivé. Další teorie o původu Yetiho říká, že jeho předchůdcem může být obrovská pravěká opice, Gigantopithecus Blacki, která vyhynula asi před 300 000 lety a žila zhruba na území dnešní střední Asie. Nikdo však nedokáže přesvědčivě dokázat, že Gigantopithecus skutečně definitivně vymřel. Mohl se snad vyvíjet i nadále v menším počtu do dnešní doby podoby Yetiho? Tento hypotetický předchůdce Yetiho se dokonce údajně dostal přes tehdy ještě nezatopený Beringův průliv do Severní Ameriky, kde známe Yetiho pod názvem Bigfoot. Mají snad Bigfoot a himalajský Yeti možného společného předchůdce? Dodnes neexistují přesvědčivé důkazy o Yetiho existenci. Veškeré informace se zakládají pouze na několika fotografiích, které jsou ovšem velmi neprůkazné a vědecky nepoužitelné. Existuje i amatérské video Yetiho, natočené v Severní Americe v 60. letech minulého století. Dodnes se však nepodařilo prokázat, že se jedná o originál. Oficiálně je tudíž Yeti stále považován za smyšlenku různých novinářů, dobrodruhů a lidí toužících upoutat na sebe pozornost. Co když je ovšem celá fáma o Yetim založená na pravdě? Opravdu může dnešní věda s určitostí tvrdit, že poznala a detailně popsala všechny živočišné druhy na naší planetě?